Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a já vás vítám u Egg Show a mám tady už připravené vejce. A já bych potřeboval, abyste se teď se mnou na to vejce naladili, abyste zkusili do něj poslat svoji myšlenku, to, co nejvíc řešíte, to, co nejvíc v tuhle tu chvíli potřebujete vědět. A protože z tohoto vejce nám přijdou nějaké informace. Já ještě chvilinku budu si žádat o to, aby nám přišly informace pro co nejvíce odběratelů. Ještě se laďte chvíli. Možná potřebujete vědět něco ke své finanční situaci. Možná potřebujete vědět něco ke své práci jako takové. Možná ke svému zdraví. Možná k rodinným vztahům. Co konkrétně řešíte? Takže 3, 2, 1. Nejdříve se dívejte sami, nalaďte se na to, co se nám tady vyzobrazilo. Ještě je obraz v pohybu. Mně přijde zajímavé to, že máme tadyhle dva úlomky z kořápek. Jednu obráceně, vidíme její vnitřek a tu, u které vidíme vršek, tak překrývá tu spodní. Ukazuje se tu na harmonické spojení a také na oddělenost někoho od vás. Omlouvám se, nechal jsem zapnutý telefon, tak možná tady ještě párkrát níkne. A harmonické spojení a někoho dál od vás. Vidím tady balónek. Vidím tady balón s tím košem, jak se vznáší od země, ale ještě přivázaný na laně. Je tady cesta tam a zpátky, a to z toho důvodu, že se nemůžu dostat tam, kam potřebuju, nemůžu proniknout do jádra věci. Je tady opět ten balon, který letí, ale ten balon je tady prasklý, takže vlastně padá. Je tady někdo, kdo používá dron a řídí ho na dálku. Možná je svědkem nějaké události. Vidím tady takhle čumák mravenečníka, který skrývá hlavu orla. Někdo se zdá, představuje jinou kvalitu ve skutečnosti, než kterou má. Je tu skrývání své pravé velikosti, skrývání nadhledu. Je tu nějaké taktizování a také tady vidím žraloka nebo pilouna, možná spíš takového to s tou pilou, který tady skáče, který se tu odráží od toho balónu.
Vidím tady rozkvetlou lili, která přeznamenává určitou čistotu. A máme tady srdíčko, které ukazuje na čistotu lásky. Tady láska k podvodní říši. A láska k zvířatům obecně. Ale je zajímavé, že tadyhle vidím ještě hlavu medvídka, který hledá med. A ten med je pro něj ta čistota. Takže je to o nepodceňování čistoty lásky. Tak. Otočíme si to. Vidím tady jakousi osobu, která drží v ruce tablet nebo pravděpodobně tablet, který je na nabíječce, a vidím tady pejska, který skáče po té osobě. Je docela dost možné, že ten pejsek má nějaký záměr. Možná žárlí na ten tablet, možná se ho snaží vystrčit tomu člověkovi z ruky, protože chce víc lásky pro sebe. Ukazuje se tady na osobu, která je až příliš ponořená do své pracovní bubliny. To mi je nějaký povědomí, musím říct. No, je to zajímavý, musím říct, že to jsem nečekal, že tu uvidím. Trošku mi to připomíná Amálku, což je moje čivavka, která se takhle chová. Zvlášť, když jsem až moc dlouho u pracovního počítače. A pak je tady někdo, spíš se mi ukazuje na nějaké zvířátko, které strká hlavu do takového okvětního lístku velkého. Tak ještě to otočím. Tady někdo s obrovským účesem, který vlaje ve větru a který není pod kontrolou. Někdo, kdo se dívá do útrob něčeho a strašně mu u toho vlajou vlasy. Aha, tadyhle vidím kapotu auta. Někdo otevírá auto a někdo tu vytahuje cosi z kufru. Je v tom jakási naléhavost. Spěch. No a mně přijel pošťák, takže zase někdy na viděnou. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Vuzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila, Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Flídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čendra, Gry Bansury, Kotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalencová, Karla Kantorová, Iva Klanková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezinová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorinová, Zdenka Vachlová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Karová, Marie Žurková, Květa a Agnění patroni. Děkuji pěkně. Thank you.